dohledávka divjaka. Tyre a Trey. Mája. Prvá úspěšná dohledávka Tyra Trey. A já. Výborně, výborně. Hlas diviak. Hlas ho dobrý, dobrý diviak. Hlas diviak. Dobrý, hlas Tyra. Hlas diviak. Dobrá, Tyra. Dobrá. Respekt. Dobrá si. Dobrá. Čekaj, trošku vám pomůžeme. Hlas diviačík. Hlas diviačík. Opla. A finále. Tak a bomu